Ahoj malířky a malíři, vítejte u dalšího dílu pastelkového seriálu a dneska s Marco Renoir. Pokud jste koukali na můj pastelkový tag, tak tam byla otázka největší zklamání a největší překvapení. Obě tyhle ty protichůdné vlastnosti vyhrály pastelky Marco. Zatímco Marco Raffiné se staly největším zklamáním, když nemůžu říct, že úplně největším, který pro mě byly zklamání, tak Marco Renoir se staly právě největším překvapením. Možná je to tím, jaký vztah máme s rafinkama, tak právě o to víc mě Renoir okouzlili. Tak, když se na tyhle dva asi spíš brášky než sestřičky podíváme, tak rafinky jsou takhle stříbrný, jenom s barevným konečkem, šestihraný a mně prostě přijdou hodně olejovitý, hodně těžko se mi s nima míchá, pracuje, ale některý z vás je mají úplně nejradši ze všech pastelek, nedáte na ně dopustit, takže zase se potvrzuje to, že pastelka je strašně individuální záležitost a každému vyhovuje něco jiného. Oproti tomu Marco Renoir vypadá už dospěláctějš, elegantnějc, je takhle do 3/4 dřevěná, pak má konec podle barevného odstínu. Tady máme jenom elegantní nápis ve stříbrném provedení Marco Renoir Fine Art a vzadu tady máme čísla barevných odstínů. Renoirky už jsou umělecký, když to rafinky jsou spíš školní pastelky. Takže podle toho se odvíjí i ta cena. Zatímco rafinky těch 72 odstínů pořídíte kolem 500, tak renoirky už si šáhnete přes 1000. A já mám teda 72 kusovou sadu, protože jsem nevydržela čekat, než do Čech přijde 100-kusová sada, za což teda jako strašně úplně teďka trpím, ale to mi patří, za to, že jsem hamoun a musím mít všechno hnedka. Takže kupovala jsem na Radosti pro maminku, kde ta menší, teď myslím, aktuálně není skladem, ale skladem rozhodně je ta 100-kusová sada a já doporučuji, když už, tak rozhodně do té 100 jít. Protože renoirky rozhodně patřejí k tomu nejlepšímu, co v mý sbírce je. I přesto, že jsou to měkký pastelky a přesto, že já si s měkkýma pastelkama až za stolik nerozumím. Někdo je přirovnává prismakolorkám. Já si dovolím trošku oponovat, mně to nepřijde až tak jako hodně podobný produkt. Možná v té měkosti, to určitě, tady bych si docela dovolila i tvrdit, že renoirky mi přijdou ještě o fousek měkčí, ale třeba takový to vrstvení se mně zdá, že toho zvládnou rozhodně míň než prismakolorky. I když já nejsem nějaký mistr vrstvení, protože na to nemám nervy a stejně mě vždycky nakonec z 10 vrstev vyleze úplně nějaká nesmyslná barva, kterou nechci. Ale přijde mi, že když se jednou za čas pro to rozhodnu, takže prismy to zvládají líp. Tak, já jsem si tady připravila takhle vzorkovníček pro vás, abyste viděli, že pigmentace je tady naprosto dokonalá. Tohle jsem čmárala hodně lehoučkou rukou, jen takovým dotekem. Proto je tady vidět hodně bílejch místeček, což je všeobecně nešvar měkkých pastelek, že zanechávají bílý místečka. Ale stačí trošičku přitlačit, teď vyvinu na pastelku asi tak středně silný tlak, žádný rytí nic a vidíte, že tady už těch místeček nezůstává tolik a že ta pigmentace je naprosto fenomenální.
Tak, tahle menší sada obsahuje i zlatou stříbrnou, samozřejmě, ty jsou tady zlatá a tady stříbrná, celkem házejí nějaký metalický odlesky. Ty dvě jsou trošku takový jináčí konzistence, ale to zlatá a stříbrná dělají vždycky a u všech pastelek. Jediná, která mě zklamala pastelka, je, já doufám, že ji teď tady honem najdu, je tahleta svítivě růžová, je to ona, není to ona, tahle to je. Číslo 71, měla by to být zřejmě neonka. A i když na dotek má tu tuhu stejnou, tak mi hodně dělá, že třeba žmolkovatí, nebo že nekreslí tak sitě, jak by měla, že občas vynechává, nevím, tam mě hodně zlobí, ale jinak jsou všechny naprosto v pohodě. Ještě co jsem neřekla, tak pastelky se samozřejmě, protože už jsou to luxusnější pastelky, tak se prodávají v krásnej kovovej etui a jejich součástí jsou, tuším, že dvě ořezávátka. A ještě jeden poznatek, poprvé u Marco Renoir jsem postřehla, jak pastelky vonějí, protože když jsem tu krabičku otevřela, tak se na mě vyvalila taková ta vůně toho dřeva čerstvýho a no úžasný. Tak, teď si tady zkusíme ukázat, jak jsou na tom se stínováním. Tady vytáhnu nějakou třeba klehnědou. Tak já už tady jsem trošku předčárala, pak jsem samozřejmě si video pokazila, takže tohodle si nebudeme všímat, ale je to opět zase tak středním tlakem kreslený, abyste viděli tu intenzitu. Tak a teď budeme vrstvit jenom tlakem. Postupně směrem doprava ubírám tlaku na pastelku a vidíte, že tady je to hodně na prd. Právě z toho důvodu, že pastelka zanechává spoustu bílého místečka. Což trošku eliminuje, když je papír takovej hodně hladký, třeba v Piktuře tam nic takového nedělali. V Lush Ladies, ty jsou taky takový hladoučký, tak s takovýmhle papírem si rozumějí víc. Nejhorší, co bylo třeba na Renoirky, je takovej ten čtvrtkojní strukturovaný papír, tak ten ty pastelky žere snad přímo před očima. Tak, jak vyzmizet ty bílý místečka? Můžeme samozřejmě zkusit nějakým vrstvením, ale tam už se nám pak trošku setře ten efekt toho stínu, takovej, jak jsme třeba zvyklí, pokud stínujeme jenom tlakem. A stejně nám tady ty bílý místečka, i když jsem teda celou tu plochu, zaprvé se nám změnil barevný odstín a celou tu plochu tady vidíte, že když přitlačím, že lehonce prášej, stejně bílý místečka zůstaly, změnil se mi barevný odstín. Takže takhle na stínování jenom tlakem na hrubším papíře nic moc. Zkusíme si to ještě jednou. A když se třeba řekne, tak vlastně ty bílý místečka vrstvením toho samého odstínu vyzmizíkovat, tak si to jdeme zkusit. Teďka budu úplně jenom lehonce vrstvit pořád dokola. Vidíte, že odstín se mě trochu stmavuje, ale ty bílý místa tam zůstávají pořád. Takže když budu chtět prostě plochu bez bílejch místeček, tak nezbyde nic jiného, než přitlačit všude. Čímž mě zmizí stínování, a nebo použít blender, zkusíme Derwent. Pastelky teda to jsou nerozmývací, neakvarelový, tak. A jak s lihem, tak s blenderem si rozumějí skvěle. Tak, samozřejmě blender nám pak taky už trošku eliminuje zase to stínování.
Takže úplně nejlepší, jak stínovat s renoárkama, je je trošku navrstvit. Takže já když si tady takhle udělám stín, jen tak frk frk, jak chci tlakem, tady to chci zdůraznit, tu část obrázku, tady to chci jenom lehce barevně podtrhnout, tak mě nezbyde, než třeba vzít trošičku podobný jiný odstín a tady ho přidat. A zase tím slabonkým tlakem pokračovat a pak třeba tady na konci si vzít světlejší růžovou a tady to zesvětlit. Tady to zesvětlit a původní pastelkou pak ty barvy, ten střed propojit. Tak a když už teď na to vezmu ten blender, tak už trošku toho stínování nám tam zůstane, protože vlastně každý konec máme podpořený trošku jinačí barvou. Tak. Nevím, jestli to dobře vidíte, že ten konec je světlejší a pokračuje nám to dotmavší. A když tady tak na to koukám, tak vy možná vidíte prd. Já to tady vidím hezky. Ten foťák hrozně žere barvy. Takže tímhle způsobem nastínování. Vrstvení úplně v pohodě. Poměrně i tmavou pastelku překryje světlá pastelka. Takže si zkusíme pár vrstviček na sebe. Doporučuji vrstvit lehkou rukou. Zkusíme si tady takhle lehkou a tady už budu tlačit. A jak nám to vrstvení půjde v obou případech. Tak. Teď si na ní hodíme další odstín fialový. Poměrně tlakem. A tady jenom z lehonka. Tak. Teďka třeba červenou, aby to bylo dobře vidět. A zakončíme něčím světlým, třeba žlutou. Tak. A jdem se podívat zblízka na výsledek. Takže tady jsem vrstvila úplně jenom lehonce. Vidíte, že míly bílý místečka, že stejně zůstaly viditelný a ta barva nám jakoby zmelírovatěla, že se ty barvy celkem propojily. A tady, když jsem tlačila, tak se, nebo tlačila asi tak středně, jako netlačila jsem tak, aby mi upadla ruka. Řekla bych takovej ten střední tlak. Takže se tady krásně navrstvili a že i celkem ta žlutá je tam trošičku viditelná, že to zoranžovatělo. A když bychom se teď zkusili třeba bílou, která je populární u Prismacolorek,
že jde krásně vrstvit na tmavý odstíny. Tak vidíte, že tady jako taky celkem chytá. U toho, když takhle slabším tlakem, tak nám tady spíš zafunguje, je taky viditelná, ale spíš nám zafunguje jako blender. Takže když lehkou rukou, tak pak doporučuji rozblendit. Když to tady zkusíme přetáhnout blenderem, tak vidíte, že z těch samých pastelek jsme vytvořili dva trošičku jiný odstíny. Tady ten blender už nebyl vůbec potřeba, tady si s tím pastelky poradili sami. A tady blender krásně to všechno sjednotil, vyzmizíkoval bílý místečka. Takže za mě pastelky Marco Renoir rozhodně ano, protože to je opravdu kvalitní pastelka a když si člověk s tím trošku pohraje, trošku se s ní naučí, takový ty základní fígle, co a jak se pracovat, což samozřejmě chce se naučit s každou pastelkou, tak já myslím, že vám nadělá rozhodně hodně muziky a prostě můžu vřele doporučit. Za mě jsou Marco Renoir prima a kdykoliv mám chuť na mě kouše, tak šahám buď po nich, anebo po prismičkách. Tak jo, mějte se hezky, malujte a u dalšího videa zase ahoj.